Běžně nepoužívám komplikovaný make-up, ale bez rtěnky nevycházím z domu, takže tohle je jediná příležitost, kdy mě bez ní vidíte. Měla jsem možnost použít rtěnky Rouge in Love a teď vám ukážu, co se s nima dá všechno dělat. Před nanesením make-upu použiju oční krém Jennifer, který si klepám pod oči. Pak použiju na celý obličej krém Genific. Potom použiju make-up Tam Miracle, který krásně rozjasní můj pleť a navíc ji hezky sjednotí. Jestli trpíte na kruhy pod očima tak jako já, tak vám holky nezávidím, ale můžete použít tento rozjasňovač, korektor, Tam Miracle, který kruhy krásně zakryje. Protože mám nevýrazné obočí, tak si ho zvýrazňuji očním stínem, hnědý. A na horní víčko použiju černou linku Liner Design. Teď už jenom řasenku Hypnoz. A tvářenku. A teď přijdu na řadu konečně rtěnky. Ze spousty barevných odstínů jsem si vybrala dva, a to Miss Coquelicot a potom Violet Coquette. A ty teď zkombinuju dohromady, když si to zdá nemožné. Takhle mě to baví, je to sice trošku praštěný, ale tak to jsem to já. A protože mám dvoubarevnou pusu, tak to doženu k dokonalosti a použiju dva barevné laky. Ale ze všeho nejdřív použiju podkladovou bázi, která vyrovná nehty a ta barva se navíc nezažírá. Na pravou ruku si dám odstín oranžové barvy Verne in Love. A na levou ruku fialový odstín Verne in Love. Navrch použiju top coat, aby barva déle vydržela a nehty se leskly. Takže takhle to vypadá, dámy, když to všechno zkombinujete dohromady. Byl by ale hřích nevyzkoušet víc těchto rtěnek růženlách.